Dobrý den, milí diváci. Magazín z Hodonína právě začíná. Vítejte u obrazovek. Milana Grauhová se v pátek stala starostkou města. Vystřídala Igora Taptiče, kterého zastupitelé odvolali. V tomto volebním období je to už třetí změna ve vedení radnice. Rok a 8 měsíců se udržel ve funkci starosty Hodonína Igor Taptič. V pátek 17. května ho zastupitelé odvolali a místo něho zvolili Milanu Grauhovou, která už má s touto funkcí zkušenosti. Zdá se, že neustálé změny na radnici se v Hodoníně stávají tradicí. Od roku 2010 se jich odehrálo 5. Většinou v okamžiku, kdy některý ze zájemců o post starosty získal podporu většiny zastupitelů, často napříč politickými stranami a hnutími. Jakési napětí tady v hodonínském zastupitelství bylo znát zhruba od začátku roku. Jestli mě to překvapilo, tak já jsem do poslední chvíle dělal maximum pro to, abych nějakým způsobem tu situaci zvládl a sklidnil. Rok a půl se mi to asi dařilo, v této chvíli ta volba znamená, že asi jsem nepřesvědčil. Igor Taptič patrně tušil, že se chystá jeho odvolání. 2 měsíce totiž nesvolal zasedání zastupitelstva. Nakonec se uskutečnila mimořádná schůze a ta byla velmi bouřlivá. Především přítomní občané nesouhlasili se změnou, kterou si mezi sebou nejspíš předem domluvili kluby ČSSD, KSČM a část dalších zastupitelů. Z pléna dokonce zazněla slova o puči. 17 zastupitelů nakonec prosadilo tajné hlasování o osudu starosty a ten byl také 17 hlasy odvolán. Čekal jsem, jestli se dozvím při dnešním odvolávání nějaký důvod. Bohužel je to podruhé v krátké době, co jsem zaznamenal, že důvod vznesen nebyl. V následné opět tajné volbě nové hlavy města Igor Taptič znovu kandidoval. Získal ale jen 8 hlasů, zatímco Milana Grauhová 18. Přijala jsem tu kandidaturu proto, že opravdu jsem měla velmi špatný pocit z toho, že ta komunikace v radě a v koalici je špatná, mnohdy až agresivní, a že neděláme pro město to, co bychom měli, ale naopak se zabýváme věcma až někdy zbytečně osobního rázu, které do té práce rady nepatří jako takové. Milana Grauhová byla nejvyšší představitelkou města už před komunálními volbami v roce 2010. Po odvolání Lubora Šimečka kvůli kauze solární elektrárny působila v této funkci několik měsíců do komunálních voleb jako členka ODS. Její domovská organizace se jí ale teď zřekla. Grauhová následně oznámila, že z této politické strany kvůli vzájemným rozporům odchází. Rozhádané není v Hodoníně jen zastupitelstvo, ale i městská rada. V ní zůstala část zastánců Igora Taptiče. Já věřím tomu, že rada ve složení, které teď zbývá, je to samozřejmě bez jednoho člena, který bude nutné dovolit v budoucnu, tak předpokládám, že budeme schopni komunikovat, určitě se o to pokusím a stejně tak mé předsevzetí nebo i s místo starosty. Sama Grauhová neví, co členové rady za nezávislé a KDU-ČSL udělají. Složení tohoto orgánu se v Hodoníně po volbách měnilo 3x. Už příští zastupitelstvo, které se koná 28. května, možná ukáže, jestli to byla změna poslední. Ukázku soudobé těžební techniky připravilo Muzeum naftového dobývání. Oslavilo tak nejen muzejní noc, ale připomnělo i 100 let od nálezu nafty ve Vídeňské pánvi. Muzeum naftového dobývání a geologie v Hodoníně ukazuje hlavně minulost těžby ropy na Jižní Moravě a v celé Vídeňské pánvi. Nadšenci, kteří ho provozují, se tentokrát v rámci muzejní noci rozhodli ukázat současnost tohoto odvětví. Po dohodě s naftařskými firmami předvedli návštěvníkům několik strojů, které se používají u vrtů, ale laici je běžně nevidí, ani neví, jak fungují. Je tady cementační agregát, je tady wireline souprava, to je zařízení, které provádí některé operace ve vrtech, a je tady karotážní souprava a samozřejmě tady velice zajímavá moderní záchranářská technika. Nechyběla ani ukázka záchranářské techniky. Příslušníci hlavní báňské záchranné stanice dokonce umožnili návštěvníkům, aby se část vyzkoušeli. Lidé tak mohli srovnávat zařízení používaná před 10 lety s těmi soudobými. Kromě té modernosti je důležité si uvědomit, že to je podstatně bezpečnější, protože ty tlaky a ty poměry v té zemi jsou pořád stejné a velmi často je lidé se učili poznávat a učili se je zvládat, a dneska ty procesy a ta technika, která se nasazuje pro ty operace, vlastně téměř 100% vylučuje jakékoliv selhání a jakékoliv havárie.
Muzejní noc se u naftařů konala ve větším rozsahu než v minulosti, hlavně kvůli výročí, které letos slaví. Uplynulo totiž 100 let od objevu prvního ložiska ropy a tím vlastně i celé vídeňské pánve, která je 7. největším nalezištěm svého typu na světě. Městští policisté znovu sportovali. Pro sebe i kolegy z jiných měst připravili už tradiční fotbalový turnaj o pohár starosty. Fotbalový turnaj městských policií o pohár starosty Hodonína už má letitou tradici. Letos se konal jeho 12. ročník. Nejedná se o žádnou monstrózní akci. Hodonínští strážníci, kteří vše organizují, pozvou vždycky jen týmy, o kterých vědí, že určitě přijedou. Letos, podobně jako v minulých letech, to byli zástupci městských policistů z Trnavy a z Bohumína. Prvenství obhajuje tým městské policie Trnava. My jsme skončili minulý rok druzí. A třetí Bohumín, takže letos bychom chtěli, jelikož máme mladé mužstvo, trošku jsme to omladili, tak bychom chtěli Trnavu potrápit a urvat to vítězství pro nás. Domácí mužstvo sice nevytvořili jen městští policisté, jeho posilami ale nebyli žádní profesionální fotbalisté. V turnaji totiž není nejdůležitější vítězství za každou cenu, všichni si chtějí hlavně zahrát. Mužstvo tvoří z převážné části hráči městské policie a jsou doplněni kluky, jak už z městského úřadu z Hodonína a prostě známými osobnostmi. Hodonínským strážníkům vyšel den na výbornou. Jejich mužstvo nejdříve porazilo Bohumín 3-2 a pak si poradilo i s týmem Trnavy, nad kterým vyhrálo 2-1. Pohár starosty tak zůstal doma. Druhý skončil Bohumín a až třetí Trnava. To bylo z hodonínského magazínu všechno. Další zprávy vám přineseme v pátek. Krásný den.